reportáž z internetu, hledám nějaká polská slovíčka a vidím tady opravdu, že už se na našim reklamščikům začíná dařit dělat opravdu takovou adresnou reklamu. Už jste četli nový reportér Adriana versus Krnda, dvě tváře současné pražské primátorky, to se myslí Adriana Krnáčová zřejmě, takže hlavně klikám na přečíst, klikám na reklamu, možná jedno z mých takových prvních kliknutí, ne první, ale jedno z prvních a určitě takových nadšených kliknutí na reklamu. Reportér magazín se otevírá. Ale vidíme zde druhý život Petra Čecha, to znamená, nevidíme žádnou Krndu. Články. Křičeli na něj ty, jeden profesionále. Chceme zas zvednout hlavu Adéla Dražanová, tak to asi také nebude o primátorce. Klamaná Hyundai. Na břehu řeky Leny kvete zahálka. Znamená reportáž z Ruska. Čili Krndu. Na Krndu nějak nenarážíme, no, ale protože jsme investigativní reportéři, tak použijeme search, hledání. Slova Krnda, Adriana versus Krnda, článek Robert Čásenský. A opět počkáme chvíli, než se to načítá, máme zde. Adriana versus Krnda. Pražská primátorka má dvě tváře, která nakonec zvítězí. Vidíme za ní rozesmáté lidi, kolegyni patrně, kolegu. Vidíme článku, článek. Lece nespozdil, vycházím z letiště Václava Havla a sedám na rychlodráhu. No a tady bude patrně nějaký jako silná story, která bude asi docela dlouhá, takže to bych si přečetl. Každopádně, abych tak řekl, asi takhle.